Ouais. Nah, rien, ça me date. Nah, rien, ça me date. D'où? Ah, dobrý. Oh. Nice. Pojď, odjedem. Dobrý, zajel jsem toho na tý turetě. 80? Má nula. Dobrý, dobrý, počkej, počkej. Pro moji ryc. Dobrý. Ježiš, nádhera. On je psychopat. Čím se, jak se ho přitáhnu? Je to El Psycho. Tak, keřák. Mitrandir. Minus shieldy, kop. Pozor, ty p***, to byl. Přitáhl jsem ho. Je u mě. Dobrý, jeden, on je psycho, on jede do boxu. Kamu neměl matr ten s***? Ne, já jsem nahý. Marta zjeď. Pojď dolů, já nemám matro. Dolů, pojď. Udělej mu něco! Já nemám matro, já jsem dole. Přitáhni ho, přitáhni si ho! Přitáhni si ho! Dělej, dělej! Má málo, crack. Nice! Já nemám jak se tady dostat, počkat. A. Ty p***a spolupráce. Čau, Filipa. A. Kamu dostal, že se jednou prdel tím editem na poslední 0,5 v co děláš, kurva? Jsem tu. Já na matru. Na. Dík malý. Čím oni předali na výzdi? Jaký? Co to je? Nevím, ale má to 2,5 kápek. To je trepa. Musíš mít trepu. Na. Aha. Počkej, no jak to dropnout, vole, po jednom. Na. Jako p***a. Zastavíme někoho do zelny s tím pak. Kama, nemám hápka. Počkej, já se dát slut truck. OK. Dám. Kama, že je 20 lidí pořád. A teď ta lama vyházela močoviny. Big shield. Máš shield nějaký osoba? Dobrý, čelám. Tady je netopír. Zabhoda. Mít. Stehnu. Spopej mu mít. Ču na mě, Gando. Gáš? A proč jsou tady dá dárečky? Proč jsou dárečky, vole, tady v říjnu, v září? Vánoce. Je to tak, vole, tak. Brr, brr. Tam, počkej, tam? Ne. Nebo nejsou? Pocit, že tam jsou, v lodi. Tak už dá se. Se zdá, že se to pohlo, vole. To jsou tam ale vzadu, tam na kopci. A to pír, to šiču. Tady za tím kopcem jsou. Jo, je tam. Pí, OK, dobrý, mejdej. A mejdej, jdu do něho na... Dobrý, ten druhý je low mě. Ale já taky... Přitáhni ho normálně skrz dí, vole, nezpustí. Počkej, tady bouchá, vole. A hoří tady, co to je? Glider! Kde je ten p***s? Ty s ním fightíš, ty magore? Já neopatruju. Dobrý, dead! Tady je z***. Přitáň ho! Pojď sem! Dál! Ah, mám ho. Chceš, máš ne... No, tam vem si to matro. V teleře. Tady máš matro, vám to. A tady jsou další netruci. No, ten toho moc neměl. Měl 20 shooterů. Mám to. Či tady nikdo nemá matro? A p***, já jsem dead. Okay, Benče, co myslíš o sobě? Já jsem si nemohl... já jsem si nemohl vědomit, kdo má jaký skin. Na vás dívala jak p***. Kamu ty p***, to je docela high killovka toto.
Tady další smrt u mě, počkat. Počkej, fakt? Jo. A! Ne! Kurvo! Ne, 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 ne! Mám ho! Oh, jak ho vzdal! Mám ho! Já ti nesijám vzít, ale... Jako... Pojď sem, pojď sem, jdem. Jako čapnul, kámo. Počkej. Matro mám. Jo. Dobrý. Nesostej tě. Já jsem dával medkit a nenou tam kraučoval. Jako čapnul přes zeď. Čapnul jsem ho. Kundu. Počkej, tady jsou týpci do p***y. Ne. Ne. Ti tě nevidí. No way. Klid malý. No way. Já mám miníčka, jo, takže. Jo, popni šíly, popni šíly. Ty p***me se tady popnu, v kudě. Popnu nemáš, malého nemáš kreka. Nemáš launch pad třeba? Nemám, mám 5, ale zdí. Au! Dobrý, musíme jít do zóny. Malej gáčonku. Dobrý, jde do mě. Dobrý, pojď tady. Co tam je? Cesta čistá, pojď. Do zóny. Já už nemám toho. Co? Ty jsi zaváděl? Hook, vole. Au! Stav. Ty špino! Já přitáhnu toho jednoho. Aaaa! Čo jak hraješ, ty k***o? Čo hraješ publiky? Počkej. Ne, já to d***l. Dobrý. Koncem! Dělej a. Tady hra Lorka, aby si takhle hraje. To nemůže vít, toto už. No, já mu fakt vyšlo, to se já k***u. Dobrý, jednoho jsem, kamo, ono žije 8 lidí. Já je vyhýluj se, na max. Mám jenom minička, mincny. Já dělám bigna. Dej mi bigsna. Dík bra, dík malý. Nemáš zač, starý. Okej. Okay. Tady mají... Počkej, přebím? On je někde pod náma, vole. Z**ček. Jo, tady staví. On pednul. Aim assist? Funguje pořád aim assist, ale hře? Pojď sem. Pojď sem, smrt. Mám ho! Přitál jsem ho, smrda. Pod náma je. Ne. Mám lagy. Ty jsi god úplně. Máš můj respekt, malý. Dobrý, jdem. Tady máš raketomet, jestli chceš. Měli, vem. A nemám rakety, takže musíš mít to, co má, vole. Počkej, malý metky do. Ale dělej, kurva, jde zóna. Čo, proč jsem to nemohl brát? Dělej! To klid, na, malý. tady ho máš, na. Kolik máš raket, máš aspoň dost raket? Čas. Nevím, jak se ty vyrá inventář. To je jedno, tak mám ten raketu, má, to ti ukáže. Dělej, ale! 12. Nice! Čo jdem? Jdem to rozbombit. Čo mám 2 killy? Nevá, já 17. Pošli, sem raketu? Možná prohlídku? Ne, tam asi nejsou, ale jsou tam rakety. Ukáž prohlídku? Daj mi. El Chapo po tebe střílí. Drogový kápo. Neboj, dostal naspátek. Daj mi rakety. Jaký je... A jo, to je stejný. Že mám rakety. Tam chodí okay. Slepice. Co musíme to je? Jít, musíme jít tam a tazy, pojď. Jdem. Musíme tam jít napravo, on si tam staví, vole, z tý zdi. Pojď. To je z... Počkej, mě zajímá, jestli to zničí ten Venom na jednu ránu, vole, tu zeď. Kolik dává raketomet do zdi? Nevím, kámo, tak 500. Ty z... O, přitah! Dobrý. Jsi bůh. Dobrý, poslední vole. Malý spasko mám. Dobrý, to jednou musíme zastavit vole. Já mám 11 těch zí, malý. Já 17. Jaj, pojď, ten jde vole. Ten jde na porážku. On se drhá. On je neviditelný, on je bůh. Dostal. Kasper. Hodně OG. 27, kde je to dozad?
Do zadu! To kde je? Kde je? On bude muset jít, on musí jít! Ježíš. On nic nedělal! On je tupec, on umře! Co děláš, kokote? Já ho přitáhnu! Přitáhnil! Já ho přitáhnu! Easy! Že to je nějaká lehká tahle hra.